Jarmile Kratochvílové, legendě československého sportu, patří nejdéle trvající světový rekord v historii atletiky. Nyní vám prozradíme, čemu se dnes Jarmila Kratochvílová věnuje a proč používá kosmodisk. Značnou část svého života jsem zasvětila atletice a stále u ní zůstávám. Jmenuji se Jarmila Kratochvílová a používám kosmodisk. Když jsem začala trénovat, tak taková docela holka z venkova, kdy jsme nejen lítali tady někde, tak jsme taky doma museli pracovat. Tak já si myslím, že jsem si do sportu přinesla takovou určitou sílu. Při klasickém tréninku jsem musela naposilovat víc jak 20 tun. V měsíci jsem naběhala tak mezi 300 až 350 kilometry. Někdy se mi taky chtělo brečet, že to nevydržím, ale na druhou stranu i já sama jsem to chtěla. Prostě, když chcete být nejlepší na světě, tak to je ta největší motivace. Po skončení svojí závodní kariéry jsem se moc nevěnovala svým zádům. V tu dobu, kdy člověk je na vrcholu, je zdravý, tak to tak nějak jako nevnímá. Prvním, kdo mě kosmodisk doporučil, byl Standa Hervert, který se mi ozval a řekl, je tady něco, co by mohlo ti pomoct, protože on věděl, že v závěru závodní kariéry jsem začala mít zdravotní problémy s páteří. Jarmila trénovala, myslím, z děvčat určitě nejvíc. Když je tělo sportovce přetíženo, nastávají různé bolesti zad, nastávají tam svalové kontraktury, různé disbalance. Jarmile jsem doporučil kosmodisk a říkal jsem nezávisle, že ji do toho nenutím, ale ať to zkusí jako já. Kosmodisk používám jednak jako prevenci, jednak po něm sáhnu kdykoliv, když si řeknu, aha, něco není úplně s mými zády v pořádku, a hlavně na bederní část a na krční páteř. Nosím ho ráda při mý trenérské práci, pak samozřejmě na běžkách a nejvíc asi, když jedu v autě. V tom mě kosmodisk pomáhá. Kosmodisk bych doporučil jak vrcholovým sportovcům, tak i lidem, kteří nesportují a mají problémy se zádama. Nemá v sobě žádné baterky, žádné magnety, jak se lidé domnívají, ale působí díky svému tvaru. Naučila jsem se taky pozorně sledovat věci, které by mohly pomoct s problémy zad, a tam si myslím, že v první řadě by to mohl být právě kosmodisk. Není to ani drahá záležitost a je tady ta nabídka vrácení peněz, takže já bych prostě jako do toho šla. Kosmodisk Classic je registrovaná zdravotní pomůcka a testovaná ve státní zkušebně, která pomáhá odstranit bolest zad více než 1 milionu lidí po celé Evropě. Podívejte se na výsledky testů doktora Jánoše Bocána. Žlutá barva ukazuje, že oběh krve se výrazně zlepšil, což spolu s reflexní terapií přináší úlevu od bolestí svalů. Stojíme na Čáslavickém stadionu, na stadionu, kde vlastně jsem i já začínala a jsem tady dodnes. Když jsem ukončila závodní kariéru, tak jsem chtěla učit v mateřské školce, ale prostě ten sport najednou zase vyhrál na plné čáře, takže jsem se rozhodla, že vytvořím si svoji vlastní tréninkovou skupinu. Téměř za každého počasí trénujeme venku. Už od rána myslím na to, jak se obléknu. Hlavně nesmím být líná a vzít si současně i kosmodisk. Nevím, jestli bych říkala kosmodisku miláček. Pro mě je důležitý a podstatný to, že tady budu mít stopky a na sobě budu mít kosmodisk. Kosmodisk Classic je vyroben ze zdravotně nezávadného materiálu a nemá žádné vedlejší účinky. Lékaři ho doporučují lidem, kteří jsou náchylní k bolesti zad, těhotným ženám a matkám, profesionálním řidičům. Sada se skládá ze 2 pásů, delšího na páteř a kratšího na kříž a klouby. Nebudete-li spokojeni, můžete kosmodisk do 30 dnů vrátit. Vyzkoušejte ho, vaše záda vám budou vděčná. Zavolejte na číslo uvedené na obrazovce nebo navštivte www.kosmodisk.cz. Sportovci pozor, nyní nabízíme Kosmodisk Active, který zádům zajistí maximální pohodlí a potřebnou oporu v oblasti bederní páteře. Byl vyvinut ve spolupráci s lékaři a profesionálními sportovci. Kosmodisk Active uspokojí i ty nejnáročnější uživatele.